Hamáček. Vratelská posla v pravidlosti, ještě Hanzlíková střela. Roma se snažil dorážet, tečovat. Bude z toho to by dvouminutový trest. A těch trestů bude víc. Už se to tam zase pere a už je to zase bez rukavic. Rukavice zahodil kučí. Šel mu pomoct, Petr Tón do toho doskočil, no Zlín velmi tvrdě. A teď podívejte, tady Kolér naskočí, vyskočí si na Hanzlíka, který chránil Davida Výborného, což je správné. Otázka je, jestli je správné, že Kolér na něj skočil ze zadu, to je to, co říkám. Ani penál pravidla nejsou vždycky jeden na jednoho ze předu. Prostě to tak v hokeji chodí, myslíme si o tom, co chceme. Já věřím, že si to chlapci nějakým způsobem i třeba v příštím zápase mohou vyřídit. A věřím, že v nějaké férovější pozici si to vyřídí. Vlastně už pátý zápas, který tyto týmy spolu v této sezóně hrají, protože to začalo ve finále Pittsburgh Cupu. Tak jasné je, že 2 minuty dostane Karel Hromas. A tohle vypadá jak účet v restauračním zařízení. Rozhodčí sčítá a počítá kdo, kolik, jak. Tady ano, Hromas hrábnul do brankáře, okamžitě zákrok, za obličej, 2 obránci zlínští na něj. David Výborný bude pomoci a tady Kučný prostě ho chytl za hlavu a začal mlátit. Do toho se připravil Petr Tón.
Musím říct, jedna věc je škoda. Tenhle zápas ještě sliboval drama a zajímavé momenty. Přitom, jak se vyprázdní teď střídačky, jsem zvědav, co nás ještě čeká ve třetí třetině, protože zatím se s ní odehrála pouze. Kenští neměli, bohužel pro Spartu, neměli tam žádné více. Radek Filip šel také pryč. Ale zatím u něj svítí pouze dvouminutový trest. Aha, Filip dostal 2+5+ do konce utkání. No je to krásně. Tady diváci si mohou udělat sami obrázek, kdo, jak. Je to nádherně zpomalené, podívejte se na ty záběry. Hanzlík neustále pomáhá Výbornému, protože ví, že David Výborný není vůbec postaven ani odhodlán se prát, jenom odtahoval od spoluhráče. Pořád se snaží chránit Davida Výborného, i když sám inkasuje údery. No, já to zjednoduším, prostě všichni, kteří se brali, dostali 5+ do konce utkání. Navíc, hruční 5 minut. Ve výsledku to znamená, že teď se bude hrát 2 minuty 4-4, pak budou mít Spartané výhodu přeslovky. Kdo tu přeslovku už bude hrát? To je otázka, protože spartanská sestava se skutečně hodně vyprázdnila, tam už vlastně z útočníků zbyly pouze Kratěna, Broš, Lučínský a Látal. Na druhé straně Zlínu zbyly 4 obránky. Sedláček. Rychle chtěl rozehrát, ale Vydaný zachytil jeho vyhození. Teď Vydaný souboj s Kupišem. A zase se bude vylučovat. A zase se půjde do kabin. A začíná mi to bavit, abychom dnes zápas dohráli. No, já myslím, že to bude náročná situace. Kupiš s Vydaným, to je zase na 5+ do konce. Ano. Tam se ještě mastí Martin Ručinský z někoho. Jenže to je ta situace, o které jsme mluvili. Vydarený s Kubišem se rozhodli si to vyřídit, dobrá. A zase se do toho namontoval Martin Hamrdy. No, to je věc na české poloměry nevídaná. A myslím si, že hráči se budou muset naučit to, co dělají v Americe. Budou se muset naučit si hlídat jeden druhého. Tady jsme to viděli, tady to už byl několikátý souboj. René Vydarený tady zasáhl, ano, on byl připravený, jenomže to už je důsledek několika soubojů, které svedly ve středním pásmu. A tady Martin Ručinský, pojďte se na to podívat, okamžitě pomohl Kubišovi a to jsou věci, které prostě jakoby se přetáhnou tu misku vás na stranu. Samozřejmě v této chvíli Kubiše. No. Tak už dobře. Takových těch klasických bitkařských zápasů chybí jenom to, aby se přikryl se sedláčkem za sebou dojeli. A můžeme to zabalit. No, je pravda, že hokej to byl krásný dlouhou dobu. Tady už je to důsledek, tady René Vydarený čekal zákrok Kubiše, protože Kubiš tam byl několikrát zasažen. A tady vidíme, že Kubiš ani nechtěl, ale teď přijde Martin Havrlík, Vydarený padal a teď ještě pomůže Kubišovi samozřejmě z toho se dostat, takže... Vydarený dostane teď určitě trest hned za to první, za to, jak stáhl Kubišovi helmu. Mohl by to být úder na hlavu, ale nechtěl bych být rozhodčí v této.